Kam kráčíš? Co bude dál? Evoluce nebo revoluce? Dovolte mi tady takové krátké filozofické zastavení nad nějakou vizí do budoucnosti, nad tím, kam věci směřují, jak je dobré vlastně se zaobírat nějakým širším rámcem. Pojďme si nastínit, jak ty události kolem nás začínají rozkrývat, jak je vlastně na všechno trošku víc vidět a jak to uchopit pro ten náš život, pro to, aby nám do budoucna bylo dobře. Existují emoce, jako je strach, které vám nedovolí vidět věci skutečně. Vždycky, když se bojíme, tak nevidíme reál. Naopak ten strach je filtr, který nám rozvibruje jakési jasně vědomé obzory. Zatímco třeba vděčnost je pocitem, který si můžeme velmi dobře vyvolat sami, po kterém nastává většinou velmi dobrý život. Když jste vděční a uvědomujete si, co všechno máte a ještě třeba použijete tu cestu, doslova, tu pouť tím světem k tomu, abyste pochopili, že se máme opravdu, jak v božských stavech, a trošku, když mluvím s lidmi, mi přijde, že mnozí si to uvědomění vlastně nesou v sobě a mnozí to mají trošku jinak, jak kdyby to neviděli. Mně to někdy přijde jako anděl, který je v nebi a má vlastně všech potřebné a on tam stojí a vlastně nic z toho nevnímá. To bohužel dělá ta levá mozková hemisféra. To je, že ty věci nejsou viděny reálně, protože i v té levé mozkové hemisféře sídlí hněv. Takže vidíte, že emoce jako takové jsou docela silným filtrem, který nám nedovoluje vidět. No a pojďme o krok dál. Já si prostě pořád uvědomuju, že filozofové jsou takovým svědomím národa. Uvědomuju si, že vlastně by měli ukazovat ty výzvy, ty možná řešení. To, že každá situace je tady pro nás, aby jsme o krůček dál otevřeli to svoje vědomí, zvědomili si víc sami sebe. To, jestli jste invalida v té hlavě, jestli tu centrální nervovou soustavu nevyužíváte tak, jak by bylo záhodno, je otázkou volby. Dneska ta neurologie, psychologie zná, ví, co se odehrává a různé ty coachingy a kauči a korporátní činění, kdy prostě máte techniku ohrané desky a máte techniky různé na toho druhého, což je úplně zavádějící věc. Možná vedou vícero lidí k tomu lidství, k tomu pochopení, jak vlastně ta mysl, to tělo, jsou pouhé nástroje. Jsou nástroje, které my tady používáme pro tu hru zvanou život. A když ten nástroj bude tupý, tak s ním nic prostě neuříznete. Filozofové za tu svoji pravdu hodně často byli otráveni nebo nějak zlikvidováni nebo umlčeni, protože filozof je jako dítě. Děti mají pravdu v tom, že si odkrývají věci nebo oni se za nic neskrývají. Člověk, který je dospělý, tak hodně často neukazuje pravdu, přetvařuje se. Dělá se do stavu paní perfektní nebo neukazuje všechno. Zatímco filozof je jako dítě. Dítě, které říká prostě, co si myslí, protože právě tím filozofováním, braním toho malého, zvědomňováním si toho velkého dochází k takovým širokým rozhledům, širokým rámcům, prostě sedí na vrcholu toho kopce a vidí možná
právě tu možnou vizi. Takže pojďme na to, pojďme se podívat, jaká je ta vize. Berte to tak, jako, že je to vize, kterou vidí ta Lucie. Ta Lucie je vpravo i vlevo, takže klidně mě pište do komentářů vaše vize. Víte, rozdílné názory by se měly stát formou obohacení, formou učení se toleranci, učení se naslouchat jeden druhému, protože jestli něco té naší společnosti chybí, tak je naslouchání. Když jste vpravo, tak chcete naslouchat, protože chcete si uvědomit ten široký rámec. Pokud jste v levé hemisféře, ta vám zakrývá pravdu a prostě vy tu pravdu máte, jdete si za ní, kdyby to stálo život, prostě takhle to je, přesto vlak nejede a uvázli jste v nějakých maličkostech nebo takových těch dostředivých věcech, které vám nedovolují vidět ten celek jako takový. Zajímavý je fakt, že většinou se to velmi dobře na těch lidech pozná. Pokud vnímáte, pokud jste naslouchající, tak najednou vnímáte, máte pocit, že to neprochází na tu druhou stranu. Že vlastně tam ten člověk si mele pořád do kolečka to svoje a vlastně není schopen naslouchat. A pro mě je to velmi vlastně smutná věc, když tohle vidím, protože vím, že vlastně tam nic z toho, co říkám, neprojde a že je vlastně zbytečné cokoliv říkat. Ale k těm vizím. Kdysi dávno mě docela inspirovala taková věta, že kdyby se každý uměl o sebe postarat, tak by vlastně o všechny bylo postaráno. A je to taková filozofie, která vychází z té jedné jednotky, která je součástí toho velkého celku. A pokud každá ta jednotka bude schopná se o sebe postarat, pochopí svoji roli, pochopí svoji sílu v tom systému, tak bude vykonávat to, co vykonávat má a vlastně všem bude dobře. A ona je to taková alegorie, kterou můžete sledovat v tom těle. Že vlastně, když každá buňka se umí o sebe dobře postarat, tak vlastně o všechny je dobře postaráno, všechno proudí a vy jste zdraví. Jo? A ve zdravém těle je i zdravý duch, takže ono to vlastně velmi silně koreluje společně. Takže když si vezmete, že vlastně tou základní jednotkou, od které se odpíchneme, je jedna buňka, tak tou jednou buňkou jste vy, té společnosti, toho státu, té Evropy, toho světa. A ono je hodně potřeba učit lidi chytat ryby, ne jim ty ryby dávat. Teď určitě přesně víte, kam mířím, prostě to je taková zjevná pravda. Ale ta druhá pravda je, že tady se pořád čeká, až přijde nějaký ovčák, až přijde nějaký lídr, až přijde někdo, kdo tu společnost někam odvede. Možná na jatka. Ale ta filozofie toho rozšířeného vědomí říká tu úplně jinou vizi. Já půjdu do sebe, dovnitř, abych nalezla tu svoji sílu, mohla mít to naslouchající srdce, mohla mít to otevřené vědomí, mohla se učit nové věci, mohla být šťastná v tom životě, protože když ta jedna jednotka je šťastná, tak rozdává to štěstí dál. Tak to prostě je, že když je ta maminka spokojená, tak pak má tu spokojenou domácnost, má spokojenou tu rodinu. Těm dětem se tam žije dobře. Ale ve chvíli, kdy prostě ta buňka čeká na toho ovčáka, tak prostě to je ta rakoviná buňka. Ta čeká, až někdo něco udělá, aby se jí dostávalo to, co potřebuje. Začněme všichni u sebe, začněme nějakým zhodnocením, až jsem vlevo, jsem vpravo, používám obě dvě hemisféry, jaké je moje lidství, jsem vděčná, dokážu si tu vděčnost donést do života, dokážu mít to rozhodnutí dobré vůle, dokážu fungovat s těmi ostatními, abych jim něco přinášela, protože když se neznáte a když nenasloucháte, tak ani nevíte, co jsou potřeby jiných lidí kolem vás.
A děláte hlouposti. Myslíte si, že prostě vychovávat ty děti jako psy na cvičáku je správný? Potřebujeme se naučit myslet, potřebujeme se naučit filozofovat, potřebujeme se naučit mít to svědomí. Svědomí takové, aby nás vedlo k tomu rozšířenému vědomí, tedy k té pravdě. Aby jí nezastíral strach, aby jí nezastírala hloupost, aby jí nezastíralo to úzké, soustředěné myšlení. Co můžu nabídnout? To je taková otázka, kterou si pokládejte, až když víte, co umíte, jaký máte talent. My nepotřebujeme lídra, my nejsme ovce. Jsme nádherné, multidimenzionální, obří bytosti, jste úžasní. Máte takovou moc a sílu nad svým životem, která může měnit hmotu, měnit situace. Najednou ten osud nemusí být taková ta striktní osudovost, ale tvorba, nádherná tvorba, kdy je radost prostě jít do světa, který je plný spokojenosti, který je plný ukotvených srdcí v té pravdě, těch čistých srdcí, ne těch vychytralej, který se snaží vydobít si všechno na úkor někoho jiného. A to je moje vize propojení hemisfér. Můžete meditovat, můžete poslouchat hudbu, můžete tančit, můžete malovat. Dělejte to, co vám chybí a vždycky chybělo v tom životě pro to doplnění, vyrovnání, zharmonizování, protože všem ostatním s vámi pak bude líp. Ten, kdo se poznal a je v té pravdě, vidí ty věci, jak opravdu jsou. Já, když se někam dostanu, tak vidím toho manipulanta 5 metrů ještě předtím, než mi něco řekne. Prostě najednou je na ty lidi hodně vidět, s čím pracují a kam jdou a vlastně s čím zachází, tím taky schází. Takže ta levá hemisféra vás dřív nebo později dostane do deprese, do úzkostí, do nepochopení celku, do nepochopení toho, kam směřuje ten život a ten proteče mezi prsty. Vidím kolem sebe nádherné bytosti. Tady je nádherná komunita lidí, kteří už hodně to vědomí otevřeli. Svým příkladem nejlépe pomáháte druhým, že jim ukazujete, i když oni to teď třeba nevidí, protože jsou v tom levu a čekají na toho ovčáka, který zavelí, jak ty věci budou. Ale ta vize té budoucnosti, nejenom toho roku 2024, je, aby každá ta jednotka se o sebe dokázala postarat, věděla, kým je a co může nabídnout. A s tímhle povídáním, filozofováním, možná se tady dneska rozloučíme, protože už bylo asi řečeno všechno, co jsem chtěla pozdílet. Jaká je ta vize budoucnosti, že mít vědomýho pekaře, mít vědomýho cukráře, mít kolem sebe vědomou učitelku, vědomého ředitele, mít kolem sebe lidi, kteří si uvědomují, co předávají, ať vědomně či podvědomně, co ukazují našim dětem, protože děti jsou naše budoucnost. To je to důležité. Ne jestli tam bude ten nebo ten. A ještě úplně na závěr řeknu, že tohle není z mojí hlavy. Tahle vize je vizí, která pluje tady v tom velkém vědomí, jako vibrace, jako příležitost, které se buď chopíte pod tlakem možná okolností příštího roku, nebo už dokonce, a myslím si, že to tak je, že mnozí už na tu cestu nastoupili a vlastně tím tou cestou už vlastně jdou a jenom možná si zvědomují, jak ten svět pak bude fungovat, že nebude umlčovat ty svoje seneky, bude
otevřenější k diskuzi, tolerantnější k diskuzi, k naslouchání, k tomu, co můžu já nabídnout, co ti můžu nabídnout, k tomu, kde jsou ty hranice moje, kde končí ten můj vliv a kde začíná to tvoje území, protože každý máme vlastně to svoje místo v tom světě. Jsme ho dostali, jak jsme se narodili, tak máte ten prostor k životu, máte ten prostor k té tvorbě, ale je to nabídka. Je to nabídka, jestli budete dál čekat na toho ovčáka, anebo budeme si uvědomovat, že my jsme ti, kdo tvoří.